Martin se právě chystá udělat největší epik ze všech stran. V ruce drží můru, chce si udat do pusy, potom ho vypustit tak, aby pořád ještě žila, ale musí ještě žít. Ale bych vás rychle v hubě, vole. Ne, tak ho vypustíš rychle, já bych chvilku měl v hubě, pak ho vypust, vole. Máš ho tam? Bracho, vole! Tyhle, tohle je šutí katka, tak hodíš šablu, vole, nestáší můry, vole.